chápete, v jakém je tu stavu, tady tento zámeček, ta obrovská vila slavná Matonýho, že tak tady ten Matonýho sídl v tom, této budově, pojďte v jakém je tristním stavu, že by to potřebovalo umít okna, že a trošku nalíčit. Tady si vylezeme. Uděláme si takovou procházku, ono je po dešti, tak snad pešet nebudete. My jsme přímo na parkovišti, ale ten autobus tady drží tak asi 20 minut. Tak si uděláme procházku.